Christmas. And a more. More. Chuck. Chuck. Tagano. Drží ho. Tak. Hej. Má ho. Ano. Tak. Jo. To je pes. Jasně. Dobře! Dobře! To je pes! Tak ano! Šikej! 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 Šikej, šikej! Dobře, šikej! Šikej! Drž! To je ono! Drží ho! Drží ho, má ho! Má ho! Pojďme, dokola, jdeme! Běž, běž, běž! To je fifík! Tady. Pojď, to je pes! To je ono, drží ho! To je ono, drží ho! Jasně! Má fifina? Hehe, to je ono! Dobře. Čo? Tak? Hej! Čo je? Ano! Čo? To je pes! Pojď, to je ono! Drží ho! Jo! Jo, ano! To je ono! Ano! Ano! To je pes! To je ono, šajerín! Štikej! Štikej! To je ono, štikej! To je ono, štikej! To je ono, drží! Drží ho, jasně! Dokola, běžím, běžím! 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 Běžím!